Dobre, tak začneme úplne popisnou vysvetľovacou otázkou, čo je to teda Raumplan, čo je to v prípade tejto vily? Raumplan znamená prostorový plán, výška a jak kdyby velikost místnosti jsou dány její funkcí a mocenským postavením v domě, dejme tomu. Tak ještě vás upozorním, abyste se prosím nedotýkali žádného nábytku, protože to jsou vlastně takové objekty umělecké. A ještě abyste nechodili za tuto linii, protože tam je instalovaný alarm, takže bude začít houkat, bylo by to nepříjemné. A až budete v mezipatře, tak se prosím ani nenaklánějte na ta akvária, protože to je vlastně v celém tomto prostoru. Já bych tady chtěl pohovořit o tom, jestli se dá vydlážit rovina nepravidelnými mnohouhelníky. U trojúhelníku a čtyřúhelníku je situace jednoduchá, tam se dá rovina pokryt libovolným trojúhelníkem i čtyřúhelníkem. Jestliže Eisenstein říká, že umění má své atrakciony tak, jako má věda ionty, elektrony, neutrony, tak to ještě není žádný jaksi radikální zlom, protože v podstatě naopak je to, že hledá nějakou základní jednotku. Média, respektive obrázkové magazíny v té době se tomu váží takovou dvojitou vazbou. Jednak začínala propagovat životní styl, ale současně jejich konzumace byla i součástí životního stylu. U pětiúhelníku už je situace zajímavější. Existují pětiúhelníky, kterými se rovina pokrýt nedá. Dá se to například udělat takovým, který má dvě protější strany rovnoběžné a zbylé tři libovolné. Existuje dalších 13 typů pětiúhelníků, kterými se to dá podařit. Ale doposud se neví, jestli jsou to všechny. U šestiúhelníku je situace o něco jednodušší. Tam bylo v roce 1918 ukázáno, že existují pouze tři typy šestiúhelníků, kterými se rovina dá pokrýt. Novo je i v tom, že eti atrakciony vnútrině dramatičny pastrojeny na barbě nesud v sibě piripěti a takže i v tom, že ani objedinjeny obším i dějným i kompozicijným principom. Ale ten základní nebo ten stěžejní moment v té jeho tvorbě je přejítí od toho atrakcionu k tomu druhému pojmu montáž atrakcí. Podstata toho je, ne třeba doceněná, že se přechází od toho modelu jednotlivých věcí k té vlastně téměř až k textovému modelu. To znamená, vztah je to, co utváří ty věci, to, co nese ten význam. V téhle době se pojmu životní styl a v tom fenoménu nesmírně dařilo. Je to období konjunktury a nového vlastně jakéhosi nového českého snu prvorepublikového. A s každou konjunkturou se vždycky pojí pěstování životního stylu. Protože když se někomu dobře daří, tak to chce dávat rychle a okázale najevo. Speciálně je to vidět na ženských časopisech, počínajícím kultem zdraví, krásy a vzhledu a s tím spojených způsobů trávení volného času, zejména sport. Životní styl, tak jak byl propagován v té době, vystihují dvě slova. Slovo moderní a slovo kosmopolitní.
vypadal lom, který byl již v té době uzavřen. Je to švýcarský lom, ten mramor se nazýval Cipollino de Sales. Ještě jsou tu zajímavá ta dvojce akvárií, to jedno se srdčkou a to druhé se slanou. Pak je zde krb obložen fajancí, nechálitek je opět od pražské firmy Gerst a je vyroben z citroníkového dřeva. A pak japonský lampion, přivezený až z Tokia. Výjimkou a nejdůležitější místností ve vile nebo v ramplánu je budoár, budoár paní Millerové. S tím souvisí i to, že do budoáru se dá přijít ze dvou místností, ze dvou stran a zároveň je taky prostorově rozdělen na dvě výšky. Hlavní hala, která je nejdominantnější prostorem ve Millerově vile, je nejvyšší místností ve vile a zároveň taky nejprostornější. Ale Losův styl se jak kdyby vyhraňoval na začátku 20. století v opozici vůči secesi. V opozici vůči secesnímu ornamentu se Los jak kdyby rozhodl, nebo Los začal vytvářet architekturu minimalistickou, jednoduchou, geometrickou. V prostoru dominují kvádry a krychle, které vlastně Los používal ve většině svých pozdějších prací. Tyhle geometrické tvary jsou propojeny velkým množstvím schodišť ve vile. A v domě se dá procházet v podstatě neustále a nikdy nemusíme jít stejnou cestou. Ne, protože v dnešní době ta vila už není moc praktická. Za prvé kvůli těm schodům, které tady jsou. Když přejde auto do garáže, tak je ten zápach cítit až úplně nahoře. Takže našel místo v baráku, kde by nebyl žádný hluk. Takže už to dneska nesplňuje ty požadavky, které má vlastně současná společnost na bydlení. Muselo by se to předělat. To je egyptská kočka Mau. Jejíž originál stojí v Britském muzeu a je mnoho tisíc let starý. Do pracovny pana Millera jsem ji umístila záměrně, protože je to pánská pracovna a myslím si, že by mu panu Millerovi neškodilo, kdyby tady měl trochu tenze a kdyby mu tady trochu narušoval tu pánskou dominanci nějaký ženský prvek, který kočka určitě bytostně představuje. Dělá mi příjemně, když doma vláčky mám. Na počítači jako screensaver mám vláčky. Na kole se nerozložím, protože mám malý byteček, takže mám jenom takhle vláčky na policích a nejezdím ji. Tak ta je to paráda, tak kdybych bydlel, tak si udělám kolejiště ve dvou místnostech. No, otázka, jestli se měl člověk přinést nějaký artefakt, který představuje nějaký domácí prostředí, vy to podle mě pořád berete jako, že to je něco fixního. Ten domov člověk jakoby v určitým slova smyslu může uskutečnit vždycky, může uskutečnit a uskutečňuje ho tím aktem té světelné projekce, která je jedinečná, která je prostě naprosto událostí, jaksi téměř iluminační. To stačí. To slovo téměř nemělo být, protože ona je iluminační, že jo? To je o tom. To je, že to propálení toho políčka, to je možný skutečně jednou v dějinách toho vesmíru. To se nedá opakovat, to políčko nepropálíme, po druhý tenhle ten obraz se neseškvaří. To není estetické jako postup, jo? Musíme ve chvíli, kdy to políčko zastavujeme, tak to je jako když prostě jdu a protože mám hlad, tak zabiju rybu třeba, že jo? Doufám, že se vám prohlídka líbila. Samozřejmě nám můžete něco napsat do návštěvní knihy a něco si zakoupit vlastně na té pokladně. Jsou tam pohlednice, jsou tam i průvodci, kde je vlastně napsáno přibližně to, co jsem řekla já. Ale zajímavé jsou ty fotografie. Jsou tam dobové fotografie a fotografie, jak to vypadalo před rekonstrukcí. Takže takové zajímavé srovnání, co se s tím za těch kolik let tady stalo.